Policisté hledají svědky pokusu o přepadení benzínky. V galerii Sýpka vystavují Jaroslav Kolešek a Petra Brázdilová. Basketbalisté Valašského Meziříčí prohráli poslední dva zápasy sezony. Vítejte u prvního zpravodajství televize Beskyd v tomto týdnu. Hezký den. Benzínová čerpací stanice na Dolní Jasence ve Vsetíně se stala terčem pokusu o loupežné přepadení. Neznámý maskovaný pachatel s nožem v ruce tu po obsluze požadoval vydání hotovosti. Ta však nezareagovala tak, jak lupič předpokládal, a z místa činu odešel s prázdnou. Policie žádá případné svědky o pomoc při pátrání. Ve čtvrtek 23. února o 6:30 večer se čerpací stanice na Vsetínské Dolní Jasence stala místem pokusu o loupežné přepadení. Policie teď hledá případné svědky, kteří by jí pomohli při pátrání. Do benzinové čerpací stanice na Dolní Jasence ve Vsetíně přišel maskovaný muž, který měl přes obličej nějaký kus látky nebo nějaké hadry, na hlavě měl kapuci, byl oblečený v tmavém oblečení a po obsluze čerpací stanice požadoval vydání finanční hotovosti. Na místo se muž dopravil tímto vozidlem Škoda Octavia zelené barvy bez registračních značek. Vydání peněz se ovšem nedočkal. Paní mu špatně rozuměla, proto se zeptala prosím. Ten pachatel zopakoval svůj požadavek. Ona mu na to odpověděla, že mu skutečně pořád nerozumí. Na to pachatel se otočil a z místa odešel bez toho, aniž by mu byla vydána nějaká finanční hotovost. Z videozáznamu je patrné, že muž měl v ruce schovaný nůž, který ovšem naštěstí nepoužil. Před samotným přepadením se v benzinové čerpací stanici nacházelo několik návštěvníků, kteří by nám mohli k tomu přepadení nebo spíše k tomu pachateli něco povědět. Proto žádáme svědky, kteří jsou na záběrech, aby se přihlásili na policii České republiky. Pachatel byl vysoký kolem 180 cm, oblečenou měl tmavou zimní bundu a šedé kalhoty, na hlavě měl tmavou kapuci. Z místa přepadení odjel směrem do centra Vsetína. Policie žádá případné svědky události, aby se přihlásili na lince 158. U policejního tématu ještě chvíli zůstaneme. Téměř 40 dopravních nehod schodci evidují policisté v okrese Vsetín za loňský rok. Právě tato statistika je inspirovala k preventivní akci, při které spolu se zástupcem BESIPu upozorňovali chodce na důležitost reflexních prvků na oblečení. Čtvrtek 1. března si pro svou dopravně bezpečnostní akci zvolili preventisté policie České republiky okresu Vsetín. Jejich cílem byly přechody pro chodce na hlavním tahu mezi Valašským Meziříčím a Rožnovem. Deštivé a mlhavé počasí, které ten večer panovalo, jim dokonale nahrálo. Dnes opravdu je počasí takové, že chodci v tomto počasí nejsou vidět, takže vybíráme si především chodce, kteří mají tmavé oblečení a snažíme se je upozornit na to, že opravdu v tom tmavém oblečení nejsou vidět a motivovat je, aby nosili nějaké reflexní doplňky. Těmi mohou být bezpečnostní vesty, službu ale prokáží i reflexní pásky nebo alespoň samolepky. Jakýkoliv stříbrný čtvereček, proužek, náramek, který si na ten oděv připnete, tak zajistí to, že vás bude vidět na 200-metrovou vzdálenost, což už je dostatečné na to, aby řidič správně zareagoval. Z těch normálních nereflexních barev je jako taková poslední záchrana třeba bílá plastová taška nebo něco bílého na sobě mít, protože ta bílá barva je vidět nejlépe. Reflexní barvy ale řidiči zaregistrují o více než 100 metrů dříve. U dětského oblečení je použití těchto prvků téměř samozřejmé. 90% dospělých ale dává hlavně v zimě přednost tmavému nevýraznému oděvu. Policisté jim proto rozdávali doplňky, díky kterým je bude mít každý řidič šanci včas spatřit. Bude moct přibrzdit, zastavit, jo, nebo se vám chce zvyhnout. Tak jo, hlavně na autoboste. Jen za loňský rok evidují vsetínští policisté celkem 36 dopravních nehod s chodci. Jen jeden z nich vyvázl bez újmy na zdraví. 9 z nich bylo těžce zraněno. 3 dokonce přišli o život. Valašsko-mezříčská výstavní scéna nabízí až do konce dubna ke shlédnutí novou kolekci děl zdejších umělců. V galerii Sýpka se veřejnosti představují laureáti prestižní ceny Rudolfa Schlatauera za rok 2010, výtvarníci Jaroslav Kolešek a Petra Brázdilová.
Sochy, prostorová díla a fotokoláže zaplnily v těchto dnech dvě patra Mezříčské galerie Sýpka. Jejich autoři Jaroslav Koléšek a Petra Brázdilová nejsou veřejnosti neznámí. V roce 2010 získali cenu Rudolfa Schlattauera, kterou uděluje město Valašské Meziříčí mladým regionálním výtvarníkům. Vystavuju tady 8 prací, z toho 5 věcí jsou objekty a 3 jsou sochy. Koléškova tvorba osobitým způsobem zachycuje realitu průmyslového prostředí Ostravska. To mě ovlivnilo vlastně moje studium v Ostravě, v prostředí industriální Ostravy, takže z toho pak vycházím v těch tématech, kde zpracovávám svět průmyslu a techniky, technologií. Překvapením je rovněž výběr vystavených prací Petry Brázdilové, cyklus fotokoláží. Jsou to fotokoláže focený z ptačí perspektivy, ono to není jakoby nalepený věc někde na zdi, ale je to z ptačí perspektivy proto, protože já vycházím ze zapomenutých situací a ta ptačí perspektiva vlastně vám nabízí ten odstup. To bude velké překvapení i pro diváky, protože i tady v Sýpce jsme se setkávali zatím převážně s obrazy, takže jsem velice rád, že je tady najednou velká změna. Vernisáž výstavy zahájil Jan Timotej Strýček, spoluautor myšlenky udílení ceny Rudolfa Schlattauera, zakladatele zdejší gobelínky. Jsou to určitě krásné věci, já jsem rád, že zrovna tyhleti dva autoři vlastně získali tu cenu a že ponesou tu štafetu dál, že dávají laťku úrovně a vůbec celé té akce. Výstavní plán galerie Sýpka na rok 2012 je již pevně dán. Nová galeristka chce dát prostor i dětem. Chtěli bychom tady dát prostor v základní umělecké škole v podstatě, takže ke konci roku plánujeme velkou prostornou výstavu tady v Sýpce. Galerie Sýpka je otevřená od úterý do pátku v době od 9 do 17 hodin. O víkendech si výstavu můžete prohlédnout od 13. do 17. hodiny. Druholigovým basketbalistům BK Valašské Meziříčí se závěr letošní sezóny nevydařil. Po sérii porážek se ocitli na 10. sestupem ohroženém místě. Poslední dvě kola sice hráli na domácí palubovce, jenže jejich soupeři byli týmy z popředí tabulky. V tomto utkání hostili vedoucí Renault Cars z Podolí u Brna. Valašské Meziříčí hraje ve žlutých dresech, se snažilo nejlepšímu celku soutěže vzdorovat, jenže od prvních minut jen dotahovalo náskok hostů. Nejblíž na rozdíl 4 bodů 8-12 se dostalo v 5. minutě, kdy Večeřa dal 2 body ze hry a další přidal ze 6. Ovšem pak následovala šňůra hostů a v 7. minutě domácí prohrávali už 8-21. Trenér Václavek si vzal oddechový čas, snažil se rozhýbat svůj tým a tak na rozehrávku poslal mladého Denka. Po jeho akci Ides snížil na 11-21 a pospíšil pak upravil skóre této první čtvrtiny na 13-23. Podolí si však i nadále udržovalo dostatečný náskok. Poločas domácí prohráli 31-41 a nakonec podlehli Renault Caru o 26 bodů 60-86. V posledním kole letošní sezony hostilo Valašské Meziříčí třetí Šlapanice a prohrálo 56-79. V 12členné tabulce druhé ligy skončilo 10. O tom, zda se v lize udrží, rozhodnou výsledky vyšších soutěží první ligy a extraligy. Třinácté jarní kolo druhé ligy staršího dorostu v Házené se v neděli hrálo ve sportovní hale na Vsetínském Lapači. Domácí zbrojovka v červených dresech tady tentokrát hostila celek SK Kuřim. V úvodních 3 minutách se dvěma brankami lépe zapsali hosté, následně ale domácí potvrdili roli papírového favorita a nasázeli Kuřimi během 6 minut celkem 7 bodů. Tím si zajistili dostatečný odstup pro celý další průběh tohoto duelu. Během zbývajících minut první části červení kontrolovali dění na palubovce a nenechávali hostům příliš prostoru pro nějakou výraznější aktivitu. Do druhého poločasu se tak šlo za stavu 19-10 pro Vsetín. I tady to nejprve vypadalo, že domácí nebudou mít příliš práce a tak po úvodních 3 po sobě jdoucích bodech malinko ubrali plyn. To se projevilo na aktivitě kuřimských, kteří postupně tlačili na pilu. Domácí si ale kontrolovali stav a dotáhli to až na 13-bodový odstup. Od 22. minuty ovšem skórovali převážně hosté. Během 8 minut nastříleli domácím 8 bodů, přičemž Vsetín dokázal odpovědět všeho všudy dvakrát. Kuřimští sice na vítězství pomýšlet nemohli, podařilo se jim ale domácí pěkně pozlobit. Vsetín nakonec vyhrál 36-29, v tabulce je na 7. příčce, Kuřim je poslední 11. Z dnešních pondělních zpráv je to všechno. U těch zítřejších se s vámi budu těšit opět na viděnou.